tak jdem na půl, ne? Hele, a proč mi dáváš ten menší kousek? No jak bys to rozdělil ty? No já bych ti dal ten větší. No teď já ho mám. Studentská pečeť. Je lepší, když se rozdělíš. What do you think of your audience tonight? I thought they were fantastic. They're the reason I love performing. How do you feel about all these bands who mime on stage? Miming? I think that's disgusting. Never see me doing that. When you're an artist, the least you can do is respect your fans, put your heart into the show. You know what I mean? And that's very important to me. Thank you, guys. See you later. Život je otázkou priorit. Magnum od Algidy. Tvar přesně pro tanga. Nové Libres String pro každý den. Jasně, s novým diskem je to hned o ničem jiným. 2 supromí sušenky plněný skvělým krémem. Ale bacha, má to jeden háček. Nový disko je tak dobrý, že ho nikdy nejíš sám. Nový disko, to nikdy nejíš sám. Opávia. Křišťálový jsou vodu stékající z ledovce, mícháme s chutnými čerstvými šťávami z ovoce. Jen Polarity Dolphin je to pravé osvěžení. A navíc od Polarity dostaneš tričko s tučňáky. Každý, kdo chce víc muziky, ať pošle 10 etiket od těchto značek a dostane CDčko s Robím. Fakt každý. A kdo bude rychlej, tomu pošlou ještě tašku. Píšou to na etiketách. Pepsi, když chceš víc muziky. No. Hele, ve té půlce je víc oříšků, rozinek a žele. No to znamená, že ty máš víc čokolády. Ano. Studentská pečeť. Je lepší, když se rozdělíš. Hledal klid v duši a místo něj jde znovu do pekla. Sylvester Stallone, Rambo 3. Dnes na Nově. Z Kremlu do Chicaga. Jen jediný muž má odvahu vydat se po stopách pašeráků drog. Arnold Schwarzenegger. Boj v cizí zemi není lehký. Při téhle akci se opravdu zapotí. Pozná Rudé horko. Sobotu večer na Nově. A starší souhlasili s tím, aby se Tonany podíval na ty jiné metody.